Ahoj, já vás zdravím u druhého dílu z mojí série Let's Play videí na hru Minecraft. Tak, tady Jirka a vítám vás u sledování. Juhu, tak, OK, to se postavička už vyblbla. A jak si můžete všimnout, tak hnedka první změny, které nastaly, tak jsou to, že jsem dal na vaše rady pod na vaše komentáře a rady pod videem a stáhl jsem si minimapu, jak můžete vidět vpravo horním rohu, a ještě jsem si i stáhl Optifine, jak můžete vidět, když máš kámo CTRL, tak to přibližuje, to umožňuje Optifine, a to by mělo teda zlepšit to, aby se to nesekalo, tak uvidíme, jak to půjde. Jinak jsem hrozně rád a chtěl bych vám poděkovat ještě takhle na začátku, než začneme hrát, za lajky a za komentáře, které byly u videa. Byly tam hrozně moc těch komentářů a hrozně moc lajků. Já vám děkuju a jsem rád, že takhle reagujete. A i když někdo psal, že to je hra pro malé děti, tak prostě si to nemyslím. Tato ta hra je pro všechny a je to o tom jenom, jaký kdo hraje. Pokud někdo hraje jako malé dítě, tak je pro malé děti, pokud se na ně tak dívá, tak je prostě to tak, ale já mu to vymluvat nebudu. Já si myslím, že v téhle hře se dá udělat fakt tolik věcí, že i dospělý se v tom může vyblbnout, a tak to prostě je tak. A dost už o povídání a jdeme k hraní. Takže si tady vypálíme nějaký železo, aby jsme si udělali krumpáč, který takhle ne, to jsem nechtěl. Který potřebujeme k vykopání mých diamantů. Tak, který jsem tady minule objevil. Jo, ale ještě nemám železo. Takže tak. Tak. Uděláme si krumpáč. A uděláme si i nějaký torčky, protože už nám došly. Tady jsme dopláceli minule poslední. Tak, je to tady čistý. No, doufám, že jo. No, uvidíme, jestli pomůže ten Optifine k tomu, aby se to nesekalo, a pokud ne, tak si hold budu muset zkusit koupit fraps a super, 4 diamanty. Je tady ještě někdy nějaký? Asi ne, co už. Tak jo, to bych chtěl moc. A dobrý, už dost. Koupit fraps a natáčet to přes fraps, třeba by to pomohlo, ale i když je tam docela práce s tím renderováním, neuvidíme. Musím si hold dát záležet, no, když chce, aby to bylo kvalitní. A abyste se na mě dívali a nepřestali hnedka u druhého dílu. Tak. Tamhle vidím creepera vzadu. Ahoj, creepře. Co ty tady čekáš na mě? Skeleton. Super, tak nám vypadl luk z něho. Tady rovnou dáme torčku. Tak. Tamhle další skeleton, já tě vidím za tím rohem. Tak pojď si pro jednu. Výchovnou. A jeho zabijem. No pojď, neboj se. No neboj se. Jsi tomu vězněný, co? No vidíš to. A ani to nebolo. Tak. Tady bychom mohli zastavit tu vodu. A vykopem si tady železo. Jinak, co mám v plánu v tomhle díle? Tak v tomhle díle bych chtěl ještě zůstat tady v jeskyni, přežít a natěžit si co nejvíc surovin, tak aby jsme mohli v dalších dílech už vylézt na povrch a už začít tvořit i nějaký farmy a nějaký příbytek, protože to mě jako dost baví, no, vytvářet nebo stavět a vůbec vymýšlet, jak to bude, a hlavně na to se nejvíc těším, protože v tom mi bude to moc vypomoct. Tady takhle jako se vás asi těžko zeptám, jestli mám jít doprava nebo doleva, abyste mě mohli v komentářích odpovědět a já to mohu do dalšího dílu udělat. A v tom stavění si myslím, že ten potenciál je, a dají se pak udělat i nějaký live streamy, se kterými do budoucna třeba počítám, ve kterých by to bylo úplně nejlepší, že bychom se domluvili, kdybych měl v plánu něco postavit většího nebo nějak to zvětšovat, třeba to ten svůj příbytek, který zatím nemám, tak by se dal udělat nějaký livestream a tam byste mi vlastně mohli radit přímo živě, a to by bylo úplně nejlepší, si myslím.
protože třeba zase někoho nebaví se dívat na stavění. No já nevím, každopádně mi napište do komentářů, co si to myslíte, protože přece jenom to točím pro vás a pro to, aby nás to bavilo společně, takže je to o domluvě všechno. Tak, tady se budem brodit tou vodou. Tak, což je dneska v dnešní době asi dost častý téma v České republice a vůbec v Evropě. Brodit se vodou, no. Radši pěš od toho, to je docela jako smutný. A vyskáčem nahoru, podíváme se, jestli na nás někdo nečeká za rohem. A nečeká. Tady dole něco? Nic? Hraje nám příjemná hudbička na uklidnění. Tak. Taková pohodička, prostě kejvujeme. Projdeme si to tady pěkně. Diamanty nám pěkně svítí na liště. Tak to mám rád. Hlavně, aby se nám nic nestalo, aby jsme si všechno přinesli zpátky někam domů. Akorát, že ještě nemám domov. To je jediný problém, no. Tak, nakopeme si tady uhlí. Protože uhlí z začátku je potřeba fakt hodně. OK. Takže kolik mám uhlí? 64 a 18. No. Páne, jo. To nám stačit určitě nebude, no. No tak, těžit bude potřeba furt, to já jako vím, jo. S tím já počítám, ale... Říkal jsem. Co to je, pavouk? Kde seš? Tak pojď. Tak. Tebe jsme vyřešili rychle. A tady zlato. Si vytěžíme hnedka potom, co se jmenuje tady ty dva kamarády. Ahoj. Nazdar, co ty tady děláš? Tady máš jednu výchovnou. Jinak jsem se hrozně těšil na ten let's play, protože ty komentáře jsou fakt super a baví mě to zatím, tak samozřejmě je to druhý díl a doufám, že to bude bavit taky dál a že těch dílů natočím co nejvíc. A jako určitě nečekám, že budou v komentářích lidi jenom chválit, ale jako sprostý komentáře mám v plánu, alespoň z začátku, dokud na to mám čas a trpělivost a možnost tak mazat. Jo, každý může říct svůj názor, může říct, že se mu to nelíbí, že jsem něco udělal špatně nebo něco, ale prostě bezvýznamný sprostý komentáře okamžitě mažu. A banuju uživatele, takže na to rovnou můžete toho nechat. Tak. Tak, tady ještě železo. Vytěžíme všechno. Všechno. Uhlí tady toho tak krkolo mě těžit nebudu. Tak mohli bychom jít tady níž. Další železo. Kolik máme železa už? A teď se mi to seklo. To není dobrý. Tyjo, tak to se mi vůbec nelíbí tohle. Budu to muset nějak vyřešit. Zkusím to do příště nějak vyřešit. Jo, slibuju. Máte to jako slib ode mě. Tady je hodně železa. To jsme přímo narazili na žílu plnou železa. Tak, pojďme. Tak. Dáme tady torčku. Těžíme zlato. Slyším někde zombíka. A jak tak vidím na minimapce, což je super, tak jsme pod vodou. A to se mi moc nelíbí. Samozřejmě teďka, když jsme v jeskyni, tak je to asi jakoby jedno, jo, ale... chtěl bych se usídlit někde v horách. Kvůli tomu, že mám rád prostě hrady nebo takový jakoby domečky na vyvýšených místech, na plošinkách různých a propojený spolu nějakýma cestičkama a to by se mi jakoby líbilo, no, takže napůl tak jako v hoře a napůl tak na jakoby kopci. Takže uvidíme, jak to půjde, jak to celý budeme moct
Nebo jak to najdeme svoje, svoje místo na přebývání. A tady se vracím zpátky kam? Jo, tady jsem teďka přišel takhle dokola. Jo, jo, už jim. Tak. Tady si to odkupem, pojď. Tak. Šup. Tak. Tyjo, tady toho je to železo, to jsme fakt... Fakt jsem měl... Tyjo, já jsem se lekl teďka, to... Jsem vůbec nevěděl přes ten vodopád. Umři. Pojď si pro ní. No pojď. Tak, vy teďka asi zase nic nevidíte. To jsem se lekl. Tak, uděláme si torčky. Abych vám to mohl dal tady osvětlovat. Ježiši chudák. Dívejte na malýho Jirku, kolik mám v sobě šípů. Ježiši Kriste, to není možný tohle. Tak. Tak jsme si dělali torčky. Tady je vodopád. A teď jsem tě viděl, creepře. Co pak je? Kde pak seš? Lapis? Kam šel ten creeper? Ten mi bouchne za zády někde. Já bych si mohl udělat nějaký brnění. Jako, když jsem tady. Mezi těma mobama, takže já si tady dám pec, dám si tady vypálit železo, k tomu si dám kravťák a pak si tady něco uděláme na sebe, ať tady nechodíme jen tak ve svým krásným skinu. Je tu někdo? Zombík? Hezký. Tyjo. No, musím říct, že mám vážně štěstí jakoby na tu jeskyni. To je super. Paráda. To... Fakt se mi to líbí, že to je tak obrovský. A... Ale nechci tady být jakoby dlouho, nechci, aby úplně první tři díly byly jenom v jeskyni, takže tenhle díl ještě nechám v jeskyni a na konci tohle dílu bych se chtěl, nebo vlastně teď už v průběhu se chci vydat postupně nějak ven, abych si mohl pak postavit nějaký ten základní příbytek, aby jsme nemuseli furt být tady v jeskyni, no. Tak. Máme tady nějaký železo, takže si uděláme. Počkej, takhle ne. Tak. Tak, boty si uděláme určitě. Uděláme si helmu. Tak. A na zbytek si ještě počkáme. Tak, nasadíme si to. Tak, boty, helma. Dobrý, co dál? Pojď. Ať to na mě. Jo, to mi nebude stačit, já jsem. Takže jdeme to ještě tady prohledat někam. Jdeme to tady ještě prohledat, ještě máme čas. Tak, tady další železo. Těžíme. Tak, končí to tady, nebo to ještě pokračuje? No, to jo. Vypadá to, že je ta jeskyně skoro nekonečná. Hlavně bych se pak vrátil zpátky k tomu železu, co jsem tam nechal. V té peci. Mám místo na houby? Mám. Tak, neuvidím jiné diamanty. Můžu využít svůj Optifine? Ne. Ne. Tak jo. Tak tady vytěžíme uhlí. A
přemýšlím zároveň, jestli, nebo jak potom postavím ten baráček, no, nebo já vždycky mám ve zvyku, že začnu nějakým malým baráčkem, prostě klasika, postel, střecha, nějakých pár stěn, nejlépe 4, a k tomu kravťák a pec, s tím, že postupně k tomu potom dodělávám další a další jakoby budovy nebo různé místnosti v podzemí, ale snažím se to dělat tak, aby to jako vypadalo jako reálně, no. Já to nechci teďka úplně takhle jako slibovat, protože samozřejmě ono se to dost těžko, tak pojď už, tak ono se to dost těžko dodržuje potom ta realističnost, jsem to řekl dobře, nevím, pokud ne, tak mě opravte, ale protože je to dost těžký to potom dodržet, ale chtěl bych, aby to tak bylo, aby z toho pak vzniklo takové jakoby městečko nebo taková jako vesnička, ve které budu mít v každém baráku něco a kde si budu spokojeně žít a zažívat různý dobrodružství. Tak, zničíme si ten crafting, ten si máme sebou, najíme se, to nám stačí, dobrý, děkujeme, bereme si tě. No už máme plný inventář, takže už by bylo dobrý se vydat na povrch. Tak, mohli to vzít tady, dva endermeni. Tak co, tak dáme je? No, tak teď už budeme muset. Ujojoj, já jsem se ale nedíval. Tyjo, tak teď oni mě určitě hodí k tomu creeperovi a já tam umřu, ne? Já to už tu vidím. Jo, tak ježiši, skvěle to ne, ty mě tady štveš. Ne, nedíval jsem za tebe, Endermane. Nedíval jsem za tebe. Bože, mě tak síčíš. Pojď dovidy, pojď. Ježiši, ty skeletone. Ten mě teďka otravuje, teď ještě mám Endermana. No, co tady? Pojď si, pojď, pojď. Stáš jedno. S kam jsem tady spolu. Tak kde je ten Ender? Já ho chci zabít, ale to Endermana. Určitě tady nechci mít jako Endermany. A hlavně se nám to hodí. A kde jindy, když teď máme zbroj? Tak. Neboj se, Endermane, ahoj. Nazdar, jdi tady. Nepadlo nám nic. Tohle vyhodně do prčic. Nepotřebu. A emeraldy. Omlouvám se, že jsem tady nedal torčky, jste si nic neviděli. Ale jak jsem si dělal to video, tak by to nemělo být až tak. Cože, to už se nám zničil krumpáč zase, jo. Ty jo, tak to je nějaký divný, ne? Tak si uděláme rovnou ten. Diamantovej. Já jsem teda jako takhle nechtěl hnedka zprvu, ale tak asi nám nic jiného nezbyde, tak dobrý, tak jo, tak asi jo, tak si asi uděláme, tak pojďme. Tš, diamantový krumpáč a jeden diamant si dáme takhle do ruky, aby jsme věděli, že jsme bohatí. Že? Tak, aspoň to půjde rychleji. Tak, a když to spálím, tak aspoň bylo trošku použité, aspoň trošku jsme ty diamanty využili. Jo, já se nemám místo, ale mám tady u sebe nesmyslný dřevěný krumpáček, který jsem si vyrobil. Takže já tady udělám takovou takový pohřebiště. Tak. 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 Co ještě? To si dám sem. A tak to je asi v pohodě. Jo. Tak ještě něco vyhodíme. Myslím si, že ne, že to je takhle všechno. Tak jo. A zde odpočívají věci. Po Jirkovi. Tady udělám takový pomníček. Amen. Amen. Uklune. Tak. Budiš jim zem lehká. Musí si tady to spider oko. Tak, tady to vytěžíme. A já už bych chtěl jít směrem na vrch, na vrch, nahoru, na povrch. Tak jsem to chtěl říct, směrem na povrch. Takže uvidíme, jestli se mi to povede. Nebouchej. A pojď si pro jednu. Tak. Tak.
Ono by to chtělo si udělat. Ono by to chtělo si udělat kyblík s vodou. Dobrý den. Konečná. Já jsem řekl, že půjdeme nahoru a přitom tady jdu dolů, jo. Tak jako nevím, co dělám. Tak blbost. Blbosti. Blbosti. Jak jsme vysoko. Ty jo. Tak teď jsem si málem hodil meč do toho. Do ohně. 20. Tak kde je někdo, kdo by mě mohl zhodit do lávy? Tak, tady to vypadá, že to jde strmě nahoru, tak půjdem. Tak půjdem. Tak. Teďka nebudu nic vybírat, jo, protože se chci dostat fakt nějak na povrch a... co ty děláš v tom brdění? Co je kluci, co je kluci? Ne, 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 netlačte se všichni, na všechny se dostane, jo? Po jednom. Tak tohle jsem nestih. Tak. Tady z něho vypadla ale enchantlta. A to nepotřebuju přece. Nebo co je na ní? A jak dobře, podíváme se, co na ní je. Ne. Protection 4 Aqua Infinity. A to je zbytečnost přece. A tak můžu si ji nechat. Tak si ji nechám jako na památku. No to tady nebudu těžit teďka. Tak, dostaneme se tam tudy ven? Nebo se nedostaneme tam tudy ven? Jo, vidím tam světlo. Pojď se projednu. Tak. Tak, a tady jsou moje torčky, nebo... je tady láva. Creeper, já tě slyším. Pavouku, tohle jsem taky slyšel. Byl jsem na vás dobře připraven. Najíme se, mám hlad. A jdeme dál. Tak. Čau. Mně se tam dole pěkně, pozdravuj. Co tam je jako? Co je? On mě bez tak zhodí dolů, já nechci. Tak pojď. Tak. Skeleton. Lak. Co to bylo? Proč to... Tak si máme. Toho creepera. Tak bouchni creepře. Tak. Creepy má nejradši no, ty jako nejhorší jsou skeletoni, ty nesnáším. Ty jo, tam jsou zombíci. A my potřebujeme buď tady nahoru, anebo tady nějak nahoru. Ale už přece tam musíme být za chvíli, ne? Někde na povrchu. Já bych tady zkusil kopnout i. Jakoby nahoru, nad sebe. Ale já si to snad normálně ven, já nechci se prokopávat. Nemáme meč. Vydržíme to bez něho? Vydržíme. Nespadneme tady. No, to uvidíme. Jestli spadneme, tak jsme v pasti. Tak, a tady nad náma by měla být hustý. Taková maličká dírka jenom jo, tady celý osvětluje. No dobrý, ale tak to je dobrá kopule tohle. No, pozor, tohle se mi líbí. Já se zkusím, tak já se tady postavím sloup nahoru a podívám se, jak tam vypadá, protože to se mi líbí, to by se dalo nějak využít. Tohle je přírodně udělaný, což je pěkný. Jo, to je výška. A venku je tma ale. Což se teda mi nelíbí. Tak.
Jo. Čau. Taky vás rád vidím. Kši. Čau. Čau, budem si vyměňovat čípy, pojď. A ty jich máš asi víc, co? Ne, došli mi šípy. Tak pojďme. Škoda, že nemáme tu vlnu. Kdyby jsme měli vlnu, mohli jsme si udělat postel, už ještě se tady prospat. Porozvídeme se, stejně nejsou ovečky. Ale to asi pochybuju. Jinak, tady si to udělám. Tady si dám takový sloup, abych věděl, že to tady. Prosím tě, zombíku, nech mě bejt. O co ti jde? O co ti jde? Nechápu, vidíš tady prostě frajera v železném brnění. Stejně do mě jdeš prostě. Tak, ale musím si udělat meč, protože tady skeleton nedám. No nic. Takže tady si uděláme meč, někde ještě rychle. Krevťák. Tak. Tak. Tak, tak, tak. Krevťák sebou. Voilà. A jdeme. Jdeme, jdeme. Tak, tady si uděláme ten styčný bod, jak jsem říkal. Abychom věděli, že to tady... už nebudu riskovat. Tak, teď to bylo fakt těsný, tyjo. Teď nechybělo moc a mohl jsem být mrtvej se všema věcma. A nemám spawn nic. Co je, proč nemůžu trefit? Pojď. Tak. Jo, já jsem už dělal waypoint, že? To já jsem taky. Tak já jsem takový hnědej. Bo. No tak. Jedno a napíšeme si jeskyně. Tak. Jeskyně. Tak. A teď by to chtěla najít ještě ovečky. No, ty asi nenajdeme. No nic, já nevím, no. Víte co, ale já nebudu chodit nikam daleko. Já už bych to pomalu ukončil, protože je noc. Aspoň budeme příště začínat za svítání. A budeme moc hledat ovečky, pokácíme se nějaký dřevo přes den, zase uděláme zase takový ty venkovní věci a budeme příště stavět. Tak jo, tak tyjo, zase mám své šípu, co? Tady si dám do ruky diamant. A tohle je teda konec, těším se na vás u další epizody. A pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud se vám něco nelíbilo, tak napište komentář, abych věděl, co zlepšit. A doufám, že se s váma uvidím u dalšího dílu. Zatím se mějte pěkně a díky, že jste se dívali. Čau!